Cipni, pojďte, a ty buchni. Buchni! Hej, vypněte ten déšť, vole, mě si to strašně seká, no, co říkám. Můj baráček, uva. Je netopír! Vidíte ho? Vidíte to? Vidíte to? Netopír! Hustý! Cipni! Už dobré, už přestalo pršet. Cipni, prosím, cipni! Piči, já zabít netopíra. Cipni! Ty vole! Vem si ty věci. Hej, tu máš luký čičo. Vlevo máš luký čičo, tady! Tady, ne v díře, tady převedl. Kaj ten netopír? Ty pičo, nám chce utéct. Táhni do díry. Jo, tam je! Jo! Oni dej mi ty krávy na chvílku. Krávozález! Zůstaň. Já potřebuju, kde mám ty plochy u sebe. Tak, teď si vezmu vít. Hej, vy kundy jedný, kde jste? Netopír. Hej, ovečko, dívej, krávo, dívej, co mám, hej, pojď. Ty pičo, cipni! Jak zpětovaná za tu věc. No pojďte vy, pičo. Tak Čiči, pojď tomu, pojď k Horvatovi. Počkej, moment. Teď pojď tady nahoru, kravičko, pojďte, no. No pojďte vy, bubu, já vás mám taky rád. Tu je. Pojďte mi bubu. Tak teď vás tady všechny zaplotím. Zaplotím. Já nevím, jak to řekne. Oplotím. To zní jako plodní vůbec. No, oplodním. Co pak jsem soky? Ne. Hej, máme tady nějaká snílá držka, jak klepat na dveře, tak mu dám na držku, že odpadne, hajzl jeden. Teď klep. A taky jsou se, a ty tu. To prdele nešlo. A byla, ne, ona skočí dolů, ty vole, Tak jak to zabít toho netopíra? No, prošla se po tobě málem ovce. No, co je, už jsem tady, Tondo, co je? Dívej, tam je. Jsi u ovcí. Je, on je tam mrdá do ucha. No, co se mám tam koukat, ale. Je, modrá ovečka, tady. Cipni, more. Jo! Zabila jsem ho? Já jsem zabila netopíra. Tak červenou s modrou. Jo, já zabila netopíra. A oranžovou. A máš mi fialovou. Ne, to se nemíchá. To je záleží, jak to je, to 50-50 ty procenta. Jak vidíte, Krávy tady. tak. Tak týdek je modrej. Nechceš mi něco říct, Krtku? Že se mi bouchla creepera u mého plotu. Je, ta malinká tam žere, ona si tam kopí hlavu do půlky. To je. Hej, ale zavřete barmu do baráku. Jo, zavřete barmu do baráku. Já myslím, že to má za... Hej, kdo mu to tady vytřískal? Kde? Vytřískal? Co, jak No vytřískal? tak se pojďte podívat, jako Já nemám čas, tady sazím. nebo kdo? No tak... Jestli tam je díra, tak to byl creeper, že to je. Jak můžete vidět, bouchl od kamoše barák. A co mu tam stalo, mu tam bouchl creeper? Ne, mu tady uhodil blesk. Ježíš chudinka. Tomu to zpráv. Rozeberem celý barák, ne? Ona zabije ty. Ahoj, já jsem se zabila. Soky.cz Ne, že ničo než věci, jo?
tam byl creeper nebo blesk teda? Asi blesk. Ne, příjemné, co mi stalo párkrát taky. Ale mi jenom začalo hořet ten dům, jsem ho hned uhasil. Čo vole, já mám barák ze dřeva, vole. Já mu No zkama. ale tak, když prší, tak se to uhasí za chvilku, je to jedno. Teď si chci spravit, ale... Do kamenného baráku nemůže trefit blesk, ne? No, No trefí, ale nic to neudělá. výhoda. Nevím, co si rozpravit brnění, že? Na, Nebo ne, on vlastně náhradní si udělal. Co bych si ho spravoval? nechtěla bych. Žum, mám pěkný, sexy pláštíček. Žum, žum. Vidíte, vidíte. Z čeho se dělá sedlo vlastně? Kdo ví? Z kůže a... Mám zase nové brnění, jsem si ho opravil nějak. Z toho starého. Myslíte, kdy si půjčím od Barmyho kůži? Nebo jestli má kůži? Kdo má kůži? A tak mohla. Tak když jo, tak jo no. Jestli na to nepřijde. Ale Čorka, ty vole. Toho kočička mi dovolila. Já si jenom vypůjčím. Podíváme se Ty vole, krásně. tak ty mi to tady mučí, bučí, ty vole. Muči buči. Mučí, bučí, říkám. Já vás taky zmučím tady všechny. Vicky. Tolik má to zase podat. Napíšu Barmimu, že se si půjčila jeho toho. Minecraft Co, ovce Vicky. ještě nechceš šukat, nebo co? Ne? Crafting Vicky. Nechceš šukat? Ty jsou nošený ovce a žádnou nechceš šukat. Tak proč za mnou jdete? Co kyskročit ty ovce, ty se tady jebal. Kůvni od té bránky, to jsou ovce. No mi zas volá. Hej, tady není... Ty vole, nevím, jak se vyrábí sedlo, tak to je trapas. No, to jsem vysedla. No, jak se to teď vyrábí, no. Nevím, jak se vyrábí sedlo, kurňa. Recepty jídel. Jsem zjistila, že nevím, jak se vyrábí. I'm back, bitches. Tak co chcete šukat ovce, už to šukate. Nadržené jak klady. No tak jaké máme? Malou modrou ovci máme.
malou žlutou a malou červenou. A je čas vás stříhat, vy kundy. No, To všechno je, to soky? soky. Soky zase fakt? Jako vždy. O, nůžky a jdem na vás. Ty vole, nevím, jak se vyrábí sedlo. Přání, čupky. Jak se vyrábí sedlo do kurňa? Hej, ty nůžky už dělají zvuky. Zas prší, jo? Já nevím, Čka si to možná všimla, že nebo kdo má nůžky? Stlumte si to tam. Já už jsem ho zase změnil, jenom jste chvilku počkat. Já se už pravidelně zabarikádovala. No jo, ale budu davat pryč už, taky ser. Co mi chybí za vlna, ty vole? Já zkusím kombinovat, takže lapis lazuli, jako máme ještě. Mám oranžovou, tady tu a z růže si udělám červenou. Kde mám kytky? Tady. Kombinovat barvičky. Když dám modrou a oranžovou, nemám nic. S červenou mám fialovou, beru. Tak, ne, dvakrát stačí. Teď když dám tady tu ze žlutou, mám něco? Ne. Jdeme dál. Teď kombinujeme. Červenou se žlutou mám. Červená a fialová? Nic. Jo, růžovou bych mohl mít. Ne, tak ne. Můžete mi poradit, jak se dělá sedlo? Sedlo si jenom vyrobit. Dá se najít. Nedá se vyrobit. Jdu si najít v těch dolech? Ano, jenom v dungeonech. Ty to jsem ještě nevyzkoušel. To... Ale tak tu mám. Když jdeme do džungelnu. Tak jo, budu mít ještě fialovou ovci, to mě těší. Jak se dělá fialová? Myslím, že modrá a nevím jaká už. Já prostě jenom tak dávám prostě ty barvičky do toho. Ještě si půjdu vypalit kaktus, ať mu to má větu. Hej, tak kterých tu máme nejvíc? Máme tu. No tady ty. Hej, proč jsem... Tak žerte kurva, já potřebuji vidět, jakou máte barvu, vypíče. No tak máme 3 žluté, ne? Měli bychom aspoň mít, no tak tady tu malou přebarvnu. Ta fialová je hustá, ty vole. Jo. A ještě třeba... Jo, ještě můžeme přebarvit třeba modrou, ještě máme na fialovou. Aspoň vidíte, kdo barví. Ovce na žluto. Kaj je ta ovce? Šmík time. Au. Hej, proč slyším slajma? Tam je slime. Ty jo, co s tím vlnama pak budu dělat? 6 dia, 6 emeraldů. Ta fialová je drsná. Kaže za soky zasfapuje. Já jdu skopat do dolu, já nevím, co dělá soky, on je furt někde. Jak se jmenuje to, co ti dává více toho, více, jako, třeba vytěžím uhlí a dám mi třeba 3, to je Fortune? Asi jo. Nemáš sedlo, Horváte? Nemám sedlo, já jsem tady džungli našel, ty vole. A to kopu docela dost, ale fakt jsem ještě dungeon nenašel. To blbě, že? No to teda je, protože chci. Já chci taky sedlo, já taky chci jezdit na praseti, protože asi tu mrkev mám, že? Ale mi to je, že to vypadá, jako by to bylo zasazené úplně přesně jako tamto. No ty víš co. Tak Nevím. normální semínko, až to vypadá. Hej, slyším Jo, našla jsem slimy! Já mám taky slime ball už jeden. No, mi nedali slime. A, asi jsem našla dungeon. A teď tam
tam ta šance, jestli tam je to vsedlo, že vůbec. A jdu si pro ty, jak jsem říkal. Jdu si pro pochodně, bo to nepůjdu bez pochodní. A jdu si pro žrádla. Kde je blízko mého domu? Já ne, já jsem dole v jeskyni. Čiči? Hm? Ty jsi blízko mého domu? No to už je jedno. No, já tam ve svém domě. No to už je jedno. Ale koukala jsem teď na recepty. Co tam hledala? Kečupovou omáčku, potřebuji si udělat jídlo, už mám hlad. Aha,